Ahoj děti, tak na kterou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 5, prázdný obdelník a začneme jako tradičně prvním cvičením a vy si přečtete zadání, prosím. Přečetli jste. Přečti, vytvoř otázky a odpovědi a napiš. Tak se do toho společně dáme. Můžeme číst klidně společně. Máme jeden kaštan ve slupce a čtyři kaštany bez slupky. Teď tu otázku. Kolik máme kaštanů? Podíváme se na obrázek. Ve slupce jeden. Bez slupky? čtyři. Dohromady 1, 2, 3, 4, 5 příklad. 1 a čtyři je 5. Tady nic psát nemusím. Pokračujeme? Nepokračujeme. Nemám ještě odpověď. Takže na otázku, kolik máme kaštanů, odpovídám, máme pět kaštanů. Teprve teď mohu pokračovat. Tak, máme dva ořechy ve slupce a tři ořechy bez slupky. Kolik máme ořechů? 2, tři dohromady. Příklad 2 a tři je pět. Máme pět ořechů. Zase nic nedopisuju. Tak jdeme dál. Tady jsou ale jiné oříšky, tady jsou lískové. Takže čteme. Máme čtyři lískové oříšky ve slupce a jeden bez slupky. Kolik máme lískových oříšků? Čtyři a 1, a pozor, tady už nám v příkladu chybí ta jednička, takže tady já dopíšu. 4 a 1 je 5. Odpovídám, máme 5 lískových oříšků. Poslední řádek. Máme 3 šípky a 2 šípky. Kolik máme dohromady šípků? Tak které tady byly nejdřív, asi tři, tyhle ty zleva, tři a k ním někdo přidal tyhle ty dva. Tak, kolik jich je dohromady? Tři a dvě je pět. Máme pět šípků. Výborně, takže tohle byly příklady na sčítání do pěti, pojďme to ještě procvičit. Tak, přečtěte si. A vyberte příklad, nebo aspoň řekněte barvu příkladu, který k tomu patří. Výborně. Tak, jdeme dál. Přečtěte. A budete vybírat příklad, který k tomu patří. Jakou má barvu? Žlutou. Jdeme dál. Zase ořechy. Přečtěte. Vybíráme barvu příkladu. Modrá. Dál. Máme přečteno? Příklad. Zase modrá. Výborně. Ještě příklad. Stále na ořechy. Tak, máte přečteno? Skvělé. Vybíráme příklad. Tentokrát žlutý. Ještě. To bylo o Kaštenech. Zase žlutý. Šípky. Který příklad mám vybrat? Zelený. A zase šípky. Který příklad? Červený příklad ještě oříšky. Zelený příklad. A ještě oříšky. Červený příklad. Tak to by nám stačilo a podíváme se ještě na druhé interaktivní cvičení. Tady ty příklady budeme skládat. Takže co tady máme na ošatce? Jeden oříšek a jeden šípek. Kolik máme dohromady plodů na té ošatce? Tak, jeden ořech a k tomu přidám, takže tam vkládám znamenko plus, takže jedna a jedna, tam je jeden, jeden šípek a teďka jsou, vkládám znamenko rovná se dvě, výborně. Tak, prohlédněte si ošatku a jdeme skládat příklad kterým vypočítáme, kolik těch plodů je na ošatce. Tak co tam je zleva dříve? Kaštany, ty jsou tři. Přidáme znamenko na sčítání, kdy přidáváme a k tomu znamenko se jmenuje plus a jedna rovná se, kolik to je tam plodů? Čtyři. Tak, prohlédněte ošatku a diktujte mi. Jedna, a. Dvě jsou tři. A ještě jeden příklad. Dvě a jedna. Všechno je ve slupce, ale tohle jsou ořechy a tohle je kaštan. Jsou tři nebo se to dá také přečíst 2 plus 1 rovná se 3. To už záleží na vás, jak to ve třídě říkáte. Tak a poslední příklad. 2 a 2 jsou 4. Výborně, máte taky tak. Tak já si myslím, že jsme pořádně začali procvičovat sčítání do pěti.